Kde to jsi? Co? Kde jsi? Jsi v africké vesnici? Jo. Jo. A jsou tady nějaký domorodci? Jo. Jo. A dobrý? Jo. Mhm. Mamko? Ano. Nekoupí se dítěti na nuk. To se nekoupí na nuk. Červený, ale hnědej. Tak to takhle pak vypadá. Tak to pak takhle vypadá. No, to se někdy stává. A dál? Co tam je za zvířátka? Ukaž. A to je... Co to je? To je koza. Antilopa. Antilopa. A dál? A tady... To je nějaký nápis. A tady? Šimpanz. Šimpanz. A tady? Já... Buvol. Pozor na prstíky. A ty koza? Buvol. Ty koza co? Buvol. Buvol. Ano. A teďka co? Jdeme do vody. Utopíme Vášu. Mami. Co? Je to plavec. Když nemáte kotouček a máte v autě metr, tak si můžete pomoct metrem. Právě je 16 hodin 20 minut, takže si můžete dát za okno metr, na který nastavíte 16 cm a půl, no, takže 16.30. Vy, taťko. Jo, předpokládám, že to pochopí i policajt. Я тебя. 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 Я тебя.
mám tady jednu. Tak je to máte rychlo. Chci mi dát líznout, dáš mi líznout? A já ti dám líznout. A Váša taky? Váš? Je úplně bombová. No co, změníme si je? Výborná. Ne? Tak si mi určitě nechce. A dáš mi ještě líznout? Můžeš mi dát? A dáš líznout mě, Lucíku? Lucí, my ti to sníme. Dám. Chtěla jsem vám ukázat, jak to vypadá, když se spí s dvouletým miminem, který sebou v noci háže na všechny strany. Lucinka mi v noci dala hlavou dortu, který jsem si teda úplně prokousla. Ráno to nevypadalo takhle natekle, ale teď to mám jak jamajský bubeník. Vypadám, jak kdyby mi někdo nabančil. Takže bacha na tvrdou hlavu. Fakt to bolí. Tak botičku jsme nedostali, takže nastupujeme. A jedeme zpátky do zoologický. Když je veliký hlad po celý noci, tak děti jedí i na zemi. Čau. Máte to dobrý? Jo. Jo. Jste to dohlí k tomu? Včerejší? Jo. Předvčerejší. Mamo, ono se tě to vyplo. Ne, nevyplo. No co dělat? Za chvíli. Na. Lucí. Jo. A. Tak si ho vem do ruky. Roušku, tak si ho vem. Zase půjdeme pro rohličky, složíme postel, uděláme si sezení a uděláme si snídani. Na boku je. Hezko. Lucíčku.
Vašičku, zastav se, já ti stáhnu to tričko, jo? Tady ti to takhle stáhneme. Máš to dobrý? No, to je parádička. Tak zrovna vaříme oběd. Ty máš hrozně velký záda v tom záběru. No já mám velký záda, ti mám Včko, ne? Jo? Aha, co to je Včko? To aha, tak to jsem nevěděla. A děti odpočívaj. To je pohodička, ale neusněte nám, jo? Neusnout, budou špagety. Takže my jsme si s Vášou přistali dneska odjíždíme, ale ještě jsme včera, já teda jsem včera večer ještě přišel na to, že je tady taková zadní cestička vzadu v kempu, kde je branka, která je otevřená od 9 od večera, asi do 9 do rána a vede do zadní části zoologický, kde přes den jinak jezdí to safari. Takže se tam jdeme s Vášou podívat. A jinak jsme teď v zadní části tohoto z toho kempíku. Tady to vypadá taky moc pěkně, jsou tady takovýhle chatičky na pilotech. Tam jsou zebry a antilopy. Ty zvířátka takhle po ránu, když tady je takovýhle krásný východ slunce teďko. Můžeme dát ruku, tato? No, jasná věc. Jdeme si s Vášíkem. Dívej. Takže branka je od 19 do 9. Takže od 7 do 9. Je. Tak to dám. Já to budu dělat takováhle brnečka. Tak jdem? Jo. Tak pojď. Tak tam jí první? Já jdu první. To je úplně těžké. Jdeme daleko? No. Ještě bolí nohy? No. Tato, už mě vidí na koně. Prosím tě. No. Tak a tady máme slony, viď? Ty jsme neviděli. Viděl jsi ještě teďko, jakoby, co jsme zoologický, nebo až teďko? Já jsem je viděl teď. No jasný. Tě spadně. Hele, Vašíku. Tak jak se ti to? Jak se ti líbilo? Co? Tady v zoologický, teďko, co jsme tady byli 3 dny. Hezka. Jo? Bylo to parádní, co se ti tu nejvíc líbilo? Mně se líbilo nejvíc žirafa, ryba, hadě, všechno. Jo? Jo?
A líb, no, a líbil se ti kemp? Jo. V kempu to bylo dobrý, veď? Jo, v kempu. Co tam všechno bylo? Houbačky, takže tam nebyly. Bazén. No, co tam ještě bylo? Ještě tam byly zvířátka. Také, veď, výhled na zvířátka tam byl úplně parádní. No, tak si to zase někdy zopakujeme? Tak jo. Zítra. Jo, zítra.